Okamžik nepozornosti při řezání dřeva změnil 57letému Bohumilu Mikušovi loni v listopadu život. Coby pravák přišel o všechny prsty na pravé ruce, naštěstí přitom neomdlel a nevykrvácel. Zastavil jsem cirkulu, zabalil jsem pahil do hadru a šel jsem hledat prsty. No, našel jsem prsty, chvála Bohu. No, zavolala se sanitka, odvezli mě, přišili mě tyhle 3 prsty. Napřed, že palec se nenašel, malíček taky ne. Poctivou rehabilitací pacient zachráněné prsty rozhýbal, bez palce ale prakticky nemohl ruku používat. Souhlasil proto s návrhem plastického chirurga Tomáše Kempného. Ten mu odebral a upravil palec z nohy a přišel mu jej na ruku. Na noze pak vytvořil palec nový, spojením zbytků toho původního se sousedním prstem. Výkon trval 7,5 hodiny. Jedná se o trošičku náročnější metody v tom, že buď se to přihojí, nebo se to nepřihojí. No, 100% nebo nic. Takže to je takový trošku adrenalin. Když prostě vidíte, jo, že tím prstem prostě hýbete, že ho tam máte, jo, že potom zvednete něco, třeba můžete ji třeba potom snad psát a takhle, jo, takže prostě nádherná věc. No, to se nedá slovy vyjádřit prostě jako. Tímto způsobem pracuje doktor Tomáš Kempný zatím jako jediný v Česku a jeden z 5 na celém světě. Bohumil Mikuš se stal jeho nejstarším, v pořadí 13. takto operovaným pacientem. Má velmi dobré vyhlídky, nejenom na ten estetický, ale i funkční výsledek ruky. Pro úspěch léčby má podle lékařů velký význam psychika pacienta. Bohumilu Mikušovi optimismus neschází. Věří, že se bude moci vrátit i k práci s pilou. Bude ale prý opatrnější. Luboš Dostál, Česká televize, Zlín.